upozorňujeme diváky, aby pozorně sledovali hru a předešli tak případným zraněním. Děkujeme. Offside.
čas 7.22, vyloučen hráč týmu LHK Jestřáby Prostějov, číslo 23 Tomáš Protivný, na 2 minuty za nedovolené bránění. Thank you.
Upozornění pro fanoušky, kteří by se chtěli účastnit výjezdu na Slávii, hlásit se můžete ve fanshopu nebo na telefonním číslo 792-218-272 nebo na Facebooku. Ale uvolnění. Offside. Čas 13.31, vyloučen hráč týmu HC Benátky nad Jizerou, číslo 28, Jan Plodek, na 2 minuty zadržení proti hráči.
čas 14:29. Gól týmu LHK Jestřávy Prostějov vstřelil hráč číslo 29 Michal Dragoun, asistence hráč číslo 3 Petr Šenkeří a hráč číslo 37 Marek Hrdina. Stav utkání 1-0. Zakázané uvolnění. Čas 16:21. Vyloučit hráč týmu HC Benátky nad Jizerou číslo 15 Petr Kalina na 2 minuty za držení první hráče. Čas 17:06, vyloučit hráč týmu LHK Jestřávy Prostějov číslo 16 Lukáš Luňák na 2 minuty za držení protihráče.
pro všechny fanoušky, kteří by se chtěli zúčastnit výjezdu na Slávy. Můžete se hlásit ve fanshopu nebo na telefonní číslo 792-218-272 či do zpráv na Facebooku. V plném počtu probíhá poslední minuta první třetiny. Sledovali hru a předešli tak případným zraněním. Děkujeme.
čas 22:21. Gól týmu HC Benátky nad Jizerou vstřelil hráč číslo 5 Martin Čakají. Stav utkání 1:1.
Upozornění pro fanoušky, kteří se k tomu zúčastní, vyjezdu na Slávy. Můžete se hlásit ve fančoku nebo na telefonu číslo 792-218-272 či na Facebooku do zpráv. Zakázané uvolnění. Zakázané uvolnění. Čas 29:38. Vyloučen hráč týmu LHK Jestřáby Prostějov číslo 19 Jakub Iléš na 2 minuty za hákování.
čas 32:25. Gól týmu HC Benátky nad Jizerou, střel hráč 153 Josef Huňan, asistence hráč číslo 19 Zdeněk Král a hráč číslo 7 Tomáš Havry. Stav utkání 1-2. Čas 34:52. Vyloučen hráč týmu LHK Jestřabí Prostějov číslo 23 Tomáš Protivný na 2 minuty za Vysokou Hůl. Thank you.
LHK Jestřáby Prostějov v plném počtu. Upozornění pro všechny fanoušky, kteří by se chtěli účastnit výjezdu na Slavy, můžete se hlásit ve fančupu nebo na telefonním čísle 792-218-272 nebo na Facebooku rozpráv. Probíhá poslední minuta druhé třetiny.
čas 43:57. Gól týmu LHK Jestřáby Prostějov třeba hráč číslo 85 Martin Novák, asistence hráč číslo 4 Jakub Čuří a hráč číslo 59 Patrik Poskal. Stav utkání 2-2. Čas 46:16. Vyloučen hráč týmu HC Benátky nad Jizerou číslo 3 Jiří Říha na 2 minuty za držení protihráče. Thank you.
čas 48:00. Vyloučen hráč týmu HC Benátky nad Jizerou číslo 45 Jan Ordoš na 2 minuty za podražení. Čas 48:09. Gól týmu LHK Jestřávy pustil střelec hráč číslo 37 Marek Hrdina, asistence hráč číslo 14 Patrik Husák a hráč číslo 29 Michal Dragou. Stav utkání 3-2.
Střelec dnešního vítězného gólu obránce Marek Drtina. No tak, hlavně, že jsme hráli za tři. Ten výkon nebyl úplně perfektní, ale prostě po těch zápasech, kterých těch bylo strašně moc za sebou, tak je hlavní, prostě, že jsme získali tři body, že jsme tady bojovali, takže nám i fanoušci pomohli, že to prostě zacovali a dopředu nás dali. Marku, díky moc.